Veronika Baďurová postupuje po třísetové bitvě do finále kvalifikace, tak jak byste zhodnotila ten zápas? No, tak zhodnotila bych ho tak nějak všelijak, chvíli to šlo, chvíli to nešlo. Pak nám to přerušil déšť, takže jsme měli menší pauzu a pak teda jsme ještě dohrávali druhý set a potom třetí. Ta pauza, myslíte si, že vám pomohla? Myslím si, že ta pauza nehrála zase takovou roli, protože jsem měla vedení 5-3 a vlastně tu chvíli mi to šlo, hrála jsem dobře a po té pauze jsem to akorát dohrála, takže si myslím, že ta pauza nějak nehrála roli a nenechala jsem se tím vykolejit. Kdybyste měla vybrat nějaký rozhodující okamžik nebo nějaký zlomový moment toho zápasu? No, tak zlomový moment možná v tom třetím setu. Měla jsem vedení 4-0, pak to bylo 4-2 a soupeřka měla breakball a já jsem to dokázala otočit a vedla jsem poté 5-2 a myslím si, že to byl zlomový gem. Věřila jste si po tom prvním prohraném setu k tomu, že to máte šanci otočit? No, tak nějak jsem si věřila, protože zase nebyl takový herní rozdíl, spíš jsem dělala chyby na konci prvního setu a druhý set jsem teda prohrávala už 0-3, tam jsem teda si moc už nevěřila v této části hry, ale dokázala jsem to otočit, potom vlastně 6 gemy v řadě, takže to mě nakoplo určitě do té třetí sady. Jaké máte cíle teď do té poslední fáze kvalifikace a do toho celkového turnaje, kam až byste chtěla dojít? No tak momentálně jsou cíle projít kvalifikací, dostat se do hlavní soutěže, tak to by bylo super. A jinak pak cíle nemám žádný, prostě jak to půjde kolo od kola.